Mars je v napětí s Neptunem. A když se tato konstelace stane úplně tou nejsilnější, Slunce a Merkur budou blízko Neptunu, Luna je naproti Marsu a Venuše v napětí s Plutem. Energie ryb má maximální šanci působit na Mars. Jelikož znamení ryb znamená míru, milovnost a schovývavost, můžeme ustoupit v obtížné záležitosti, jako je diskuze, hádka, bezmoc. V negativním případě může znamení ryb poskytnout také podvod a lež. Jedinec má vždy možnost volby, aby dělal to, co je v jeho očích správné. A to je to, co nyní chce. V akcentovaném znamení ryb, živlu vody, může jít také o naši pitnou vodu. Na 22. března připadá od roku 1993 takzvaný Světový den vody. Lidé o něm budou mluvit nebo psát, aby zvýšili povědomí o tomto tématu. Třeba brzy vznikne nový celosvětový zákon o vodě. Voda jako lidské právo. A to by bylo zcela v duchu Saturnu v rybách. Silně akcentované znamení ryb žene Mars k iracionálnímu jednání. Venuše a Mars zůstanou v konjunkci ještě několik dní, ale situace se stává stále složitější, protože Venuše se dostává ve čtvrtek do napětí s Plutem. Hned poté se Venuše přesune do znamení Býka, kde jde o vymezení a dostane se do konjunkce se Saturnem. Zdá se, že někdo chce zajít příliš daleko, a nebo už příliš daleko zašel. Beran. Je pro vás obtížné čekat a důvěřovat. Mars ve znamení blíženců může být hyperaktivní a v napětí se Sluncem, Merkurem a Neptunem v rybách. Musí existovat něco, co můžete udělat. A Venuše v napětí s Plutem, která je od pátku v Býku, chce také něco konkrétního a jistého, abyste se už necítili tak strašně bezmocní. Celkově je to náročný týden. A to nejen pro vás. Problém je v tom, že můžete udělat hodně věcí špatně. Máte pocit, jako byste najednou měli obě ruce levé. A když něco řeknete, možná si už v průběhu řeči uvědomíte, že opak může být také pravdou. Nic už není jisté. Jste člověk, který se často spoléhá na své pocity a instinktivně dělá správné věci. A nyní máte problém se svými pocity. Pokud se musíte rozhodnout, mohli byste počkat do pátku, kdy Venuše získá dobré spojení se Saturnem. Luna však tehdy není tak příznivá. Možná byste přece jen měli počkat, až Slunce a Merkur vstoupí do znamení Berana. Dobré spojení Marsu a Venuše opět slábne. Také v milostném životě si tento týden budete muset počkat. Pokud chcete tento čas využít, můžete přemýšlet o svých snech. Jaké sny jsou ještě nesplněné? Jaká touha zůstala nenaplněná? Zaměřte své myšlenky na něco pozitivního, co by se mělo v budoucnu splnit, a dělejte a říkejte toho co nejméně. To druhé může být ale pro vás obtížné. Bík. Tento týden musíte hledat pozitivní konstelace. Konglomerace Merkuru, Neptuna a Slunce v rybách by mohla být úžasná, kdyby nebyla v napětí s Marsem, a Jupiter v Beranu by mohl pěkně šlápnout na plyn, kdyby nebyl s Chironem. To nejlepší, co vám tento týden může nabídnout, je pravděpodobně Venuše,
pohybující se v bíku. V pátek se Venuše a Saturn dostanou do příznivé konjunkce. Tam se můžete vyrovnat se Saturnem v rybách, který vám vytrhne trn z paty. A v pozitivním smyslu vám dodá uklidňující pocit plynutí času. Saturn je osud, proti kterému se bouříte. A pak je to velmi těžké. A nebo se s tím můžete smířit. Pokud pro vás pokora není jenom negativní slovo, budete to mít také snazší. Tento týden můžete udělat spoustu věcí. Spoustu zbytečností, spoustu zmatků, spoustu věcí takzvaně myslet dobře. Můžete se také stát podezíravými nebo sami udělat něco tak trochu podrazáckého. Všimněte si, pravděpodobně bude lepší prostě počkat a nic neprosazovat. V případě, že se vám něco nelíbí, můžete se obrátit na někoho jiného. Přemýšleli jste už o něčem romantickém? Mohlo by se vám to líbit a mohl by to být způsob, jak v těchto obtížných konstelacích zažít něco pozitivního. Předkládejte návrhy, ale tak, aby je partner mohl snadno odmítnout, pokud se mu nebudou líbit. Vaše návrhy by měly být pestrou kyticí, ze které si partner může vybrat něco pěkného, vhodného. Ale pokud nic nenajde, není to tak špatné. Dáváte tak partnerovi najevo svůj zájem a to teď úplně stačí. Blíženci. Znáte dobře astrologii? Pak chápete, proč se až do začátku roku 2026 nacházíme ve věku ryb. Tedy Saturn v rybách. Ačkoliv všichni mluví o věku vodnáře. Vodnářský věk je mezi astrology kontroverzní, ale znamení vodnáře bylo velmi silně aktivováno konjunkcí Saturna a Jupitera o zimním slunovratu v roce 2020 a nyní je Pluto právě tam a bude se v této pozici houpat sem, tam další dva roky. Poté zůstane ve vodnáři až do roku 2043 a začátku roku 2044. Takže teď vlastně máme období vodnáře a ryb. Pluto v Kozorohu učinil mocné mocnějšími, ale také podřezával židle mocných lidí a některé z nich srazil k zemi. Otřáslo to našimi vládními a finančními systémy. S Plutem ve vodnáři se objeví nové systémy, které budou mít experimentální charakter. A se Saturnem v rybách nám odplují jistoty, takže se budeme chytat všelijakých stébel. Váš pohled se bude stále upírat od vlastní situace ke světové scéně. Pravděpodobně najdete dost důvodů, proč být vděční za to, co ještě stále máte. Nekomplikovaná pospolitost opět končí. Venuše se dostane do napětí s Plutem a poté se přesune do bíka, kde hledá jistotu. Co vám musí vztah nabídnout? Na čem nakonec záleží? To jsou otázky, které si klade Pluto. V tomto procesu můžete také narazit na závislost a to se vám nelíbí. Na druhou stranu, všechno na tomto světě je tak jako tak vzájemně závislé. Možná nyní vaše pochopení ve vztazích vzroste. Rak. Tento týden se opět hromadí zvláštní konstelace, které vykreslují obraz silné nejistoty. Co se stane, když je nejistota tak velká, že se s ní už nedokážeme vyrovnat? V lepším případě naděje neumírá, ale je jako semínko, které vložíme do země.
Od té chvíle je na pořadu dne trpělivost a důvěra. Samozřejmě bychom neměli zapomínat na péči, na zalévání země a možná to budeme dělat společně a společně sledovat, jaký zázrak příroda přinese. Trpělivost a důvěra jsou to nejlepší, čemu nás Saturn v rybách může naučit. A pak ještě nic neodsuzovat, nedělat ukvapené závěry, vždy počítat s tím, že se vše může ještě jakkoliv změnit. To znamená i nejistotu ohledně vlastního přesvědčení, protože i ta se může změnit. Se Saturnem v rybách můžeme spojovat své velké naděje na větší vzájemné porozumění. Zdá se, že ostatní planety tyto naděje posilují nebo je potřebují. Co můžete ovládat svou vůlí? Velmi málo. A přesto velmi mnoho. Tento rozpor popisují Slunce, Neptun a Merkur svým střetem ve znamení ryb. Možná byste měli slovo vůle nahradit upřímným přáním. Vysílejte svá dobře míněná přání do vesmíru a věřte, že vše, co si myslíte a přejete, bude mít dříve či později nějaký účinek. Venuše bude od pátku vyjadřovat skutečnost ve znamení býka. Lev. Pokud čtete horoskopy, pravděpodobně máte zálibu ve všem magickém. A pokud ano, nebudete zklamáni ani nyní, protože tento týden konstelace překypují magickými energiemi. Na jedné straně je tu silně akcentované znamení ryb se Sluncem v blízkosti Neptuna a Merkuru. Na druhé straně je Venuše v napětí s Plutem. Obě na hranici znamení, což naznačuje jisté limitní zážitky. Člověk něco zažije a všimne si, že to může být také úplně jinak, nebo že se za ním otevírá zcela nová dimenze. Něco nového znamená také rozloučení s něčím starým, což může být ztráta. Nakonec je to však často osvobození. Taková témata se vám nyní hromadí a pokud v nich dokážete najít něco pozitivního, jsou to perly ze znamení ryb nebo z toho nejlepšího, co Pluto nabízí. Většinou je k tomu zapotřebí transformace. Něco, co zpočátku prožíváte jako obtížné. Můžete po opětovném zvážení vnímat jako požehnání. Někdy je zapotřebí více než dvou pohledů. Víte, že se v tomto případě může jednat o partnerství, které je v rozporu s pravidly a že je třeba se s tím vyrovnat? Konjunkce Venuše a Pluta naznačuje problém, zejména proto, že Pluto je nyní téměř naproti znamení lva a zřejmě plánuje revoluci ve vašem vztahovém životě. Zní to ohromně a také to ohromné bude. Tento týden to můžete vidět ve zvláštní konstelaci Slunce, která popisuje maximální uvolnění s plným vědomím. Něco nebo někdo se do této doby již nehodí a musí odejít. Pana. Je nyní chaos dokonalý? Nebo se může ještě zhoršit? Uprostřed těžkých okolností se mohou zjevovat malé i větší zázraky života. Silně akcentované znamení ryb čerpá z prvotních zdrojů, z univerza, odkud pochází vše živé. Pokud to tento týden alespoň jednou rozpoznáte, vše obtížné se vyrovná. V podstatě nepotřebujete výhodu.
i když ji vždy rádi hledáte, ale pouze zdravou rovnováhu. Zvláště pozoruhodné jsou vaše mezilidské zkušenosti, od odmítnutí, rozchodu, ztráty až po skutečné univerzální hodnoty, odpuštění a omluvu. Může být i slzavý, ale už jen to slovo ukazuje, že slzy jsou něčím cenným, bohatým, protože nám pomáhají pustit se do bolestného nebo uvolnit něco stísněného, zamotaného či zmateného. Merkur spolu se Sluncem a Neptunem prochází očistným procesem. Tam se můžete také zbavit falešných domněnek a předsudků. V tomto období je třeba navázat spolupráci s Merkurem, abyste se dostali do situace, kdy je třeba navázat partnerství. Partner vám někdy připadá jako z jiné hvězdy? Soukromé vztahy jsou pro vás největší výzvou, protože vyžadují, abyste znovu a znovu přeskakovali svůj stín a opouštěli své zásady. Ale právě když hodíte své zásady přes palubu, necítíte se silní, ale spíše ve víru emocí a událostí. Uvědomte si, že skutečnou silou je i někdy to, když se vzdáte. Váhy. Venuše se dostává do napětí s Plutem. Tato konstelace popisuje poměrně velké napětí, které souvisí s mocenskými vztahy. Všimnete si ho, když vám někdo zmaří plány nebo když vám nepřímo dává najevo, kde leží hranice vaší svobody rozhodování. Stresové znamení ryb vám pomáhá přizpůsobit se okolnostem, ale Venuše v Beranu od pátku v Bíku si to nemusí nechat líbit. Spojení planet v rybách s Marsem v blížencích naznačuje, že existuje mnoho způsobů, jak se rozptýlit, což obvykle děláte rádi. Nicméně zůstává nepříjemný doprovodný pocit, zejména v pátek, kdy se Luna setká s Plutem v Kozorohu, což znovu potvrdí napětí mezi Venuší a Plutem. Poté se Merkur s Plutem rovněž spojí a v neděli se Merkur přesune z přijímacího znamení ryb do silně vůlí ovládaného znamení Berana. Luna ve Vodnáři vám o víkendu udělá dobře. V neděli se však také dostává do znamení ryb a tím i do Saturnu. Tam vám budou připomenuty vaše povinnosti a zároveň poroste vaše vlastní vůle. V pondělí se můžete těšit na partnerství a lásku. Vaše vztahové záležitosti zůstávají intenzivní. Líbí se vám to tak? Pravděpodobně byste nyní uvítali trochu více harmonie. Uvědomujete si, že je pro vás důležité mít stále na mysli nějaký ideál, kterého možná nikdy nedosáhnete? Někdy se k ideálu přiblížíte. To ve vás vzbuzuje naději navíc, ale také rozšiřuje prostor pro zklamání. Konec konců nikdy by neměla být nuda. Štír. Tento týden máte velmi jemná tykadla a musíte si dávat pozor, co se všemi intenzivními dojmy děláte. Mohlo by to znamenat, že budete přecházet z jednoho extrému do druhého, protože se necháte ovlivnit nebo vyděsit jednou informací a pak druhou. Pokud si uvědomujete, že tento týden vše vnímáte jakoby přes lupu, můžete možná udělat krok zpátky, pryč od lupy, abyste získali trochu odstupu a mohli zůstat klidní. Množství informací je ohromující a to nejen pro vás. Mars ve znamení blíženců je výzvou
abyste se s touto rozmanitostí vypořádali suverénním způsobem, aniž byste ztratili červenou nit. Ne každému se to podaří, ale každý se na tom tvrdě nadře. Saturn v rybách téměř znemožňuje soustředit se na cokoliv individuálně. Venuše od pátku v Býku hledá oporu, kterou Saturn právě ztratil. Možná u někoho najdete podporu? Venuše v napětí k Plutu chce vědět, na čem je. To jistě platí i pro vás. Pokud budete muset snášet příliš mnoho nejistoty, můžete se stát nepříjemnými a velmi náročnými. Může se ale také stát, že si na požadavky netroufnete. Problémem je pak vaše plodná představivost, kterou živí nedůvěra. Pokud ji prožíváte pozitivně, máte nyní velkou touhu a můžete ji vyjádřit způsobem, který vašemu partnerovi lichotí. Střelec. Rozmanitost je úžasná věc, ale když nemáte na všechno čas a musíte si stanovit priority, může vás to zahltit. Stanovení priorit je tento týden skutečný problém. Na znamení ryb je kladen příliš velký důraz. Jsme vnímaví jako houba a nedokážeme kontrolovat svůj příjem. V nejlepším případě sledujete krásné nebo velmi zajímavé filmy, aniž byste tvrdili, že si dokážete všechno zapamatovat. Nakonec si dokonce budete schopni zapamatovat poměrně hodně v uvolněném stavu. Pouze při pocitu stresu se vám to nepodaří. Stres pramení z vaší touhy po vědomostech, ale také z vašeho pocitu oprávněnosti. Žízeň povědění podporuje Mars v blížencích, pocit oprávněnosti Saturn a Jupiter v kombinaci. Je to také týden snění a fantazírování. V rybách si představujete všechny možnosti, aniž byste museli být konkrétní. Saturn v rybách živel vody může být vaší kotvou nebo majákem. Voda je nyní neklidná. Potřebujete oporu nebo orientaci. Dokážete svému partnerovi nabídnout ochranu nebo podporu? Nebo se spíše chcete před partnerem chránit? Mars naproti střelci může být útočný, skutečný nebo domnělý. Potřebujete se lépe vymezit? I to by mohlo být téma Saturnu. Kozoroh. Stále stojíme na prahu a nevíme, jak dobře nás podrží půda na druhé straně. Saturn už má nakročeno a nemůže najít oporu. Pluto má ještě krok před sebou a ve vodnáři musí očekávat překvapení. Mars v napětí s Neptunem, Sluncem a Merkurem neví, který směr je nejlepší a může jen zkoušet, co by se mu zdálo nejlepší. Celkově hrají tento týden velmi důležitou roli pocity a slova, která pro své pocity najdete. Měli byste se pokusit nějak vyjádřit to nehmatatelné. Správná slova mohou nahradit jasnost, která jinak chybí. Je také zapotřebí hodně soucitu. Pokud tvoříte hudbu nebo jste umělecky aktivní, i to by mohl být způsob, jak dát výraz svým rozmanitým a rozporuplným pocitům. Saturn v rybách znamená zodpovědnost vypořádat se s pocity, zejména pokud se jedná o pocity nepříjemné. Saturn v rybách může být také odpovědností při péči o oběti, které rozhodně nechtějí být nebo zůstat oběťmi. Pokud máte v osobním životě záplavu emocí, vyhovuje to Venuši, která tento týden musí snášet napětí s Plutem.
který tlačí na to, aby z vašeho vztahového života vytěsnil to, co je pravdivé a skutečné. V domě nezůstane jedno oko suché. Od pátku se Venuše nachází v Býku. Zdůrazňuje váš milostný život a připomíná vám vaši potřebu fyzické blízkosti, právě když jste byli přesvědčeni, že nic a nikoho nepotřebujete. Vodnář. Slunce, Merkur a Neptun se nyní setkávají ve znamení ryb. To naznačuje něco velmi tvůrčího. Představivosti se meze nekladou. Mars v napětí s tím může působit jako překážka, když máme pocit, že musíme splnit intelektuální nebo umělecké požadavky. Pokud to dokážete vnímat trochu volněji, může se tvůrčí proces rozběhnout. Pravděpodobně nyní také pocitujete Pluto, které se příští týden poprvé dostane do znamení vodnáře. Může vám dýchat na záda jako pravdomluvný a všechno komplikovat nebo stěžovat v napětí s Venuší. Dokážete zůstat v klidu nebo se cítíte pod tlakem? Tlak si nejspíš vytváříte sami. Planety ve znamení ryb naznačují silně zvýšenou citlivost. To má své pozitivní stránky, pokud se dokážete vyhnout stresu a zůstat v klidu. Bohužel Mars tlačí a podněcuje netrpělivost. Na druhou stranu může přinést nové nápady, když se něčeho bojíme. Tehdy Mars v blížencích říká, jen se na to podívejte z této strany. A to je pro vás velmi důležité. Konjunkce Venuše a Pluta v tomto týdnu naznačuje potíže, které souvisejí se závislostními vztahy. Jak moc jste na sobě závislí? A je to špatně? Zdůrazněné znamení ryb se s tím může smířit. Venuše v Beranu ale spíše ne. Vyhledáváte nebo zdůrazňujete svou nezávislost a zároveň víte, že vše souvisí se vším ostatním a proto jste na sobě také závislí. Nemusíte to vůbec hodnotit negativně. Ryby. Tento týden pro vás může být opět velmi významný, protože Slunce a Merkur jsou nyní s Neptunem v napětí s Marsem a cítíte se duševně vytížení a můžete zabudovat díky obrovské flexibilitě. Problém můžete vyřešit také díky výjimečnému klidu. Možná se budete muset za něco omluvit a můžete tak obnovit klid. Správná slova najdete díky tomu, že nasloucháte sami sobě a své vnitřní moudrosti. Necháte promluvit své srdce a tím berete vítr z plachet svým kritikům. Napětí mezi Venuší a Plutem naznačuje mocenský vztah, se kterým je třeba zacházet moudře a rozumně. Ve znamení Berana je Venuše bojovná, ale od pátku je v Býku, kde je více vyrovnanosti. To přichází v pravou chvíli, protože tehdy se také zpřesní napětí mezi Marsem a planetami ve znamení ryb. Nejobtížnějším dnem by mohl být čtvrtek, protože vše tak nějak zhoustne. Nedůvěra je poměrně škodlivý pocit, který by měl být překonán. Máte silné konstelace. Ale vztah je pro vás také dost obtížný, takže tuto sílu můžete dobře využít. Pravděpodobně se teď budete divit sami sobě, protože konfrontace zvládáte mnohem lépe než dříve. Vyvinuli jste si vnitřní sílu, která nemusí být vůbec tvrdá,
ale přesto má určitou houževnatost. Už si nenecháváte všechno líbit.